Petře, jak se urodí přímo v zápase takové efektní a efektivní zakončení? Tak já jsem vyhrál souboj, vzal jsem puk tomu bekovi, jel jsem sám na bránu. Tak nějak jsem to zkusil, no, tak samozřejmě člověk, když má sebevědomí a věří si, tak prostě pak ty kličky mu vychází, no, a mně to teda vyšlo. Je něco, co se musí sejít, aby si se v ten daný moment rozhodl, že to zkusíš? Tak to sebevědomí, věřit si prostě. Samozřejmě na tréninku to trénuju, ale pak přijde zápas, což je úplně něco jiného. Ale je to o sebevědomí, když si člověk věří, tak prostě pak to tam padne. To znamená, neřešíš postavení golmana nebo nějaký jeho pohyb? Jo, já jsem se prvně díval, já jsem si ho všiml na rozbruslení, že hodně má výrážičku lapačku jakoby dole, že to budu muset vystřelit nahoru, když tak, no a zkusil jsem to takhle si dát pod nohu a dát mu to vlastně na lapačku nahoru, že on měl obrácený gard a vyšlo to. Kdy naposledy si takové zakončení zkusil úspěšně nebo neúspěšně v zápase? Já si myslím, že zhodou okolností to bylo tady proti Chomutomu z Varaman v playoutu, tuším minulý rok, tak jsem to zkusil na domína, nevyšlo mě to, ale letos mě to vyšlo, takže jsem rád.